titul. Autoři jsou tučňáci. Ježíku, Ježíku, co pak to máš na břichu? Dej mi to kadidlo! Mám tam ty dárečky pro všechny dětičky. Dej mi to kadidlo! A když Ježíšek všechno rozdá, tak si jídlo připraví. Dej mi to kadidlo! A když se nají, až se nají, tak jde spát. Dej mi to kadidlo! A až Ježíšek vstane, panika všude nastane. Dej mi to kadidlo! Pak si půjde umýt ksicht, voda vyláš, plic, plic, plic. Dej mi to kadidlo! Pak si sedne ke stolu, sežereš mek a udělá mek, mek, mek. Dej mi to kadidlo! A když je čas vyrazit, zastaví ho parazit. Dej mi to kadidlo! Koušet